Kvída, Volevoucký. Výborně. Paráda. Pojď, to je super, Mikro. Ty souče. Makáme. Ale hezky vybojované balónek, pojď. Pojď, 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 jdem. Tak to je Richard.
Vážně? Ne, já si myslím, že Líša je mladší. To jste řekli potom, to je Lidovově. Já počítám Mariáš. No, já si myslím, že Lidovi tolik není. Jemu 43 mu je. Lidovi. Tátovi je 41 zátu. Thank you.
Vončo. Krásný. Pojď, ale, pojď ještě. Máme štyrku a to bude. Pocej, jsou tam, pojď. Out there, okay.
hora. Až doma. Výborně, výborně! Vyla, super! Yes, we need to hard pass.